Zdravím vás, moji milí. Doufám, že se těšíte ze sluníčka stejně jako já. Já už se tady chodím koupat. Je to nádherný, když je to ještě ledový, ta voda. Já tady je takový poslední kousíček divoký přírody, divokého moře. Ona to není pláž, jo? Ona je to taková jako cesta vlastně do maríny, do loděnice. Tak jsem si tam včera tak jako ležela po tom koupání a oni ty vlny měly takový ty čepičky jako cukrový, protože byl vítr a to moře bylo hlučný, tak jsem si říkala, co mi chceš říct, tak jsem se do toho zaposlouchala a přestala jsem, jako tohle se vypne, ten mozek se vypne a měla jsem takový pocit, že jenom jsem, na nic nemyslet, nic nemít v hlavě, cítit tu volnost, ten pokoj, tu lásku, to souznění a je to takový pocit splynutí s tou přírodou. Já se teďka blíží ten úplněk, v neděli bude úplněk ve Střelci. Ten Střelec je podle mě takový znamení, který chce pravdu. Jinou než ta váha. Tohle je taková pravda, která je spojená s tou přírodou. Jo? Jestli chcete teda tu pravdu, která je spojená s těma přírodníma zákonama. A protože ta příroda nic nepředstírá, jo? Ten jako žádný zvíře nemůže předstírat, že vás má rádo, jo? Nebo že umí plavat. Jo? V té přírodě, v tom napojení na tu přírodu, to, co nám ta příroda vrací, dává, když se s ní spojíme, je pravý, autentický. Jo, samozřejmě ta láska té přírody může být někdy až příliš silná, jo? Ano, ale je to ten pocit, že jste, jako potřebujete být v tom vztahu s tou přírodou jako sami sebou, pravý, tam je ta pravost, o tom je tenhle úplněk a to, když se tomu budete věnovat svůj čas a svou energii, protože tyhle pocity můžou začít někdy ve středu, ve čtvrtek, takový ten pocit jít třeba do té přírody, jo? Nebo takový ten pocit vlastně vědět, jestli tady někdo, na koho jste napojený, jakýmkoliv způsobem je pro vás, jo? Nebo jestli opravdu někdy vůbec tady byl pro vás, jo? Nebo jestli to je všechno jenom v vaší hlavě. Jo? Ono takový to dosílení toho, že jste vlastně ve vztahu, kdy jste jeden, kdy není dualita mezi vámi, kdy jste jedna bytost a přesto oba dva můžete naplňovat to a dělat to, co je vaše poslání na této zemi, tak to je asi to největší štěstí, kterého můžeme dosáhnout. Takže se na to zaměřte. Je na to asi největší příležitost v tomhle jahodovým nebo medovým úplňku. Jahůdky, divoký jahůdky dozrávají v lese. Já tady nemám moc les. Ono je to tady všechno takový jako předělaný na parky, tam jahůdky nerostou, ale tak si je musím jít koupit. ale taky děkuji všem za všechny přání k svátku. Děkuji moc, to bylo moc milý. A za všechnu energii, kterou mi posíláte, děkuji moc. A tak se můžeme podívat, co nás čeká příští týden, od toho 29. do 4. června. Zase tohle video, první je pro znamení od beránka po panu, po znamení Panny. Zase se podívám na to, jak vám bude, co vás čeká, jaká energie je napojená na vás, což může být kdokoliv, ale ukáže se mi to v tomhle výkladu, protože je to důležitý pro vás, a jaká energie bude ve vašem vztahu. A zase, jestli chcete vědět víc, tak se i podívejte na znamení, kde máte Lunu. Jestliže to nevíte, kde máte Lunu, tak si to vygooglujte, je to na webu najdise.cz, tam se vás to akorát zeptá, kdy jste se narodili, a tam se vám potom v přehledu ukáže, jaký planety jsou pro vaše různý znamení. Jo. Tak jo. Tak se podíváme, co čeká beránky příští týden. Takže beránci, co čeká na vás příští týden? A ta energie, která je napojená na vás, a na váš vztah, sluníčko, dvakrát se mi to tady... Jo, vy mi tady říkáte, že něčeho prostě potřebujete něco ukončit, i když se vám to nechce ukončit, jo? Ale že prostě takhle dál nemůžete. Je, že vás to... Že jste to, si to nepředstavovali, že to takhle dopadne, že jste nechtěli, aby to takhle skončilo, že jste prostě nechtěli jít touhle cestou, ale že už takhle dál nemůžete fungovat. Jo? Hledáte prostě nějakou novou cestu, nejste šťastný. Jo? Nejste šťastný. A tak si jako říkáte, že potřebujete začít něco nového, že se tentokrát necháte spíš vést svým instinktem, jo? Že se budete muset opravdu řídit jinýma pravidlama. Jo? Že hlavně, co se týká, jestli jednáte s někým mladším, nemusí to být věkem, ale duchem mladším, jo? Že si potřebujete najít jinou cestu, novou cestu, že potřebujete najít k tomu tu kuráž, tu odvahu. Jako kdybyste říkali fajn, jako udělala jsem, co jsem mohla, jako mám čistý svědomí, už jako víc nemůžu, teď začínám něco jiného. Ono to bude dlouhodobý proces, jo? Ono jako kdybyste si říkali, dobře, jako začnu něco nového, dám si na to nějaký jako dlouhodobý horizont, než se to tak úplně ukáže v realitě, jo? Mně to spíš přijde, že jste přišli k tomuhle rozhodnutí, tady končím a musím začít něco nového. Nechce se vám do toho. Nechce se vám do toho. Tady někomu může odcházet někdo z domova, jo? Nebo vám někdo oznámí, že odchází z domova. Ta energie, která je napojená na vás, jo? Ďábel a mák. Tady prostě někdo jako se zmítá v něčem, jo? Tady někdo má nějakou zavadenou rutinu, a nemůže vymyslet nic jiného, i když se o to snaží. Jo, jako kdyby někdo zkoušel prostě se dostat z nějaké místnosti, ale nemohl najít dveře. Jo. Nemohl najít kliku, nemohl najít klíče. Jo. Ale furt si říká, že to zvládne. Jo. Jak to chce zvládnout, když prostě nemá kuráž, teda když nemá ten klíč, tak nemá ani kuráž, ale prorazit tu zeď, jo. Takže ta osoba s vámi nechce nic řešit. Já tady mi říká, že zůstane někdo prostě si sám ten příští týden. Tady je něco nedostatečného z té druhé energie. Jo? Tady je ta karta smrti a velekněz. Jo? Zůstanu radši prostě na svým, zůstanu radši sám, nebudu do toho dávat energii, do tohohle vztahu, do téhle dohody, do téhle prostě spolupráce. Jo? Ale zvláštní to je, že jako na ten vztah jako vy víte, že tady je prostě něco tady mezi vámi končí. Tady je nějaký konec. Vy o tom přemýšlíte, protože jako kdybyste si říkali, tak já něco začnu a možná se ten konec nestane, ale ten konec já už tady mám. Jo? Mám to tady ze strany téhle osoby. Vám se nechce to končit, ale vy jste nešťastný prostě, jo? Vy jste nešťastný. Vy jste zablokovaný. Vám nic jiného nezbyde, než to ukončit, i když nechcete. A tahle osoba to ukončila. Ten příští týden. Prostě nebudu se tomu věnovat, nebudu to řešit. Tady říká, nechám to. Nemůžu najít prostě ten klíč. Co vám radí vyšší síla? Nebude chtít spolupracovat, jo? Jestli je to na nějakou práci, tak vás ten šéf v tom nechá. Nepřijde ta odpověď, bohužel, jo? Nepřijde ta podpora. On to ví, ale bude dělat, že to nevidí, že to neslyší, jo? Že to není pravda. Něco s pravdou tady taky je, jo? Hm? 10 pentaklů, 9 mečů, jo? Máte tady obavu, že se budete muset posunout z nějaký stability, jo? Z nějakých zavedených prostě vztahů. I když z toho máte obavu, tak vám ta vyšší síla říká, abyste to udělali, jo? Abyste se posunuli, nebo mluvili, nebo šli do nějaký akce. Že někdy prostě ten konec je nutný, jo? Aby se uvolnilo místo a mohlo začít něco, co je daleko lepší pro vás, ale vy to teďka nemusíte vidět. Napojte se na tu vyšší sílu skrz jakýkoliv jako možnost, co pro vás funguje. Pro někoho to může být modlitba. Někdo jako já může koukat do toho oceánu a ztratit se na moment a pak se vrátit prostě s novou energií a vím, co mám udělat. A mám takovou tu energii, kdy prostě můžu. Afirmace, práce prostě s čakrama, abyste ztratili ten pocit těch obav, které je v té hlavě, jo? V podstatě, aby vám něco vyššího, než vy jste, odblokoval ty myšlenky, aby se zapomněli na to analyzování, co bude, když udělám tenhle krok, co bude, když mu prostě řeknu, že na všechno jsem sama, jo? Že jako si zapomněl, že má prostě povinnosti, že má děti. Jo? Budete prostě vědět víc. A to je přesně to, co potřebujete vědět. Jo? Potřebujete zase slyšet to, co si myslíte, že uslyšíte, ale tentokrát, když to uslyšíte, tak se zase dostanete po krůček dál k nějakému řešení, který potřebujete. Jo? Ten blázen je prostě blázen a blázen vždycky něco začne. Víte, že jsou blázni šťastný. Teda aspoň já doufám. Dobře. Tak jo. Tak se podíváme dál a podíváme se, co čeká Bíky. Takže Bíci, co čeká vás příští týden? A ta energie napojená na vás? A na váš vztah? Tohle je hodně zemská energie. Jo, tady začíná být taková prostě nálada. U vás máte takovou náladu, pocit zmatku. Jo, protože vy říkáte, já už tady furt čekám na něco. Jo? Vy tady furt na něco čekáte, snažíte se být loajální. A teďka jako už vás to nebaví. Jo? Jako nějaké čekání, rozvažování, zvažování, oceňování, loajalita a nic se neděje. Jo? A co s tím? Tak už jako chcete jít dál, protože chcete něco víc, chcete si něco přidat do toho života. Jo? Je to tady takový jako... nic se neděje, ale jako žijete... Dejcháte, ale nějak se nebavíte a ztrácíte se, jo. Říkáte si, no, jako už jsem se měla rozhodnout, jo. Už tady je prostě nějaká doba na léčení, tady pomalu končí. A co dál, jo. Tady máte ta umírněnost. Ta umírněnost, to je karta toho střelce, kdy máme ten úplněk. A já mám takový pocit, že na ten potom úplňku ke konci toho příštího týdne si řeknete, že jako už potřebujete nabít nějakou sebedůvěru. Jo? Že už prostě něco potřebujete pustit z toho svého života. Něco nebo někoho. Něco udělat. A abyste se cítili naživu. Jo? Že něco prostě nějaká radost, jo, nějaký oheň, jo. Tady je to nějaký takový plochý. Tak si tak jako připadáte. Na konci toho týdne já si myslím, že o něco si řeknete, jo. O něco si řeknete, něco si naplánujete. Může to být dost zaměřený na sebe, že si víc budete věřit, jo? Že si řeknete a věřím si v tom, že tohle udělám a věřím si, že to dokážu a věřím si, že se posunu, jo? A věřím si, že se přestanu prostě tady jako izolovat od všeho, jo? Už toho mám dost, už chci jít nazpět k lidem v podstatě, jo. Dělat, co chci, myslím, ale jako pracovně, co chci, jo. To taky tady, proč furt máte na někoho nebo na něco čekat, jo. Tady totiž máte někoho, kdo je takový jako, ví, že se něco nepovedlo, jo, ví, že se něco nepovedlo, že tady nebyl dostatek prostě stability. Že takhle ty věci nemůže dělat. Královna. A vy máte krále, jo. Že to nefunguje tímhle způsobem. Tak se pokouší a říká, hele, tady jsem ochoten otevřít se novým možnostem nebo prozkoumat jiné možnosti, jo. Můžeme mluvit o tom, jo. Můžeme mluvit o čem, ale... Jestli vám tady někdo nabízí nějaké možnosti a pak se zastaví, tak to taky není o ničem, jo. To, tady má někdo snahu a říká si, vyvedu tě z toho tvýho zmatku. Jenomže mi neříká jak. Tady navrhuje, že ten zmatek, který tady řešíte, si vyřeší tím, že to zkontroluje. Jo, že tady je nějaký prostě pocit kontroly. Může vám říkat, pojď ven. Ukážu ti kus světa. Ale co dál? Jo, dobře, prožijete nějakou prostě energetické setkání, který může být silný, ale pořád jste v tom vztahu poustevník, jo? To znamená, že tam je pořád mezi vámi nějaká izolace. Já si myslím, že vy tady čekáte na něco jiného, než co vám tady ten člověk nabízí. A čím dál tím víc si to prostě budete uvědomovat, že ten záměr, zájem o něco tady je, ale že vás to furt nechává s tím pocitem, že jste na všechno sama, nebo že jste sama, nebo že nakonec si to sami musíte rozhodnout, udělat, zařídit a opřít se sami o sebe. Jo? Tady je nějaký pocit prostě, kdy si říkáte, no už je to jasný, jo. Neladí mi to, neladí mi ty energie, jo. I když tahle osoba říká, pojďme něco napravit, jo, pojďme něco udělat. Máme ty možnosti. Takže co vám radí vyšší síla? Tady jsou ty 4 pentakly, 6 pentaklů, král hůlek. Král hůlek, to může být nějaký ohnivý znamení. A nebo je to ten oheň v této osobě. Nebo vy máte oheň k této osobě. Jo? Ale nemůžete ho nějakým způsobem jako uvolnit s touhle osobou. Pořád jako máte pocit, že ta osoba je a není. A přijde a nepřijde. Jakože byste se museli prostě chránit pořád před tou osobou. Nějakým způsobem. Protože ty si to tam dosete. Není to vyrovnaný. Já mám pocit, že to není vyrovnaný mezi vámi, ta energie. A nikdy nebude. Přesto, že má tato osoba nějaký pozitivní jako záměr, nebo přesto, že tato osoba ví, jak vás udělat, jak vám vyjít vstříc, nebo vás udělat šťastnou. Ale nezdá se mi to, že to může fungovat. Ne, na vztah se mi to vůbec nezdá. Co vám radí vyšší síla? Mějte víru v sebe, no. Věřte si v podstatě. Věřte si, že když se napojíte na tu svoji vlastní stabilitu, že to zvládnete. Že dojdete, jo? Že to bude dlouhý, ale že to je správná cesta. Že ta cesta není jako ten příští týden, abyste někde byli k někomu prostě loajální a v budoucnosti si říkali, toho litovali, jo? Protože ta loajalita vaše jako by byla oceněná jako momentem a pak by se na to zapomnělo. Ale vás by to mohlo zastavit nebo odehnat od něčeho, jo, co by mohlo být spojený s vaším posláním. Vaše poslání je co? Je to práce, je to biznis, je to nějaká investice, je to spojený s bydlením. Tam si to dosaďte, ale takhle to cítím. Tak jo, tak se podíváme, co čeká blížence. Takže blíženci, co čeká na vás? Na šumhulek. A vaše osoba? A na váš vztah? Míchala. Já vás tady, blíženci, vidím, že jste rozčílený. Jo, že se nemůžete prostě jako dostat z nějakého 8 hulek, rytíř pentaklů, páže poháru. Že chcete se posunout, změnit, že čekáte na nějakou odpověď, jo? Že chcete změnit nějakou rutinu. Že si tak jako cítíte a říkáte, hele, jsem tady. Jo? A nemám královnu hulek ještě, jo? Jako byste pracovali na té komunikaci, pracovali na tom posunu, ale do něčeho narážíte, jo? Jako do nějakého stereotypu, který jako není špatný, ale není to to, co vy chcete, jo? Takže jako mluvíte na někoho, on tak jako to odkejvá a nic neudělá, jo. Takže jste rozčílený, jo, už prostě vás to frustruje. Frustrujete taky sami sebe, jo, děláte všechno, co můžete a nic jako se nemění, neděje nebo neodpovídá. Není vám odpovězeno, jo. No a tady vybouchnete, jo. Přestože tady cítím ty emoce, tu lásku, ty city, tak tady někomu řeknete, že jak už takhle dál ne, jo. Že tohle nechcete, že tohle si nenecháte líbit, jo, že s tím tam prostě nesouhlasíte. I když tu cítím emoce, lásku, tak říkáte, hele, jo, tak už tohle mě fakt rozčiluje, tak tohle už nedělám, jo. Tohle už nebudu akceptovat. Tady může být prostě odchod z nějaký situace, z nějakého vztahu, jako uzavření prostě těch emocí, jo. Protože tady je někdo, kdo říká, že chce stabilitu a všechno podle nějakých prostě pravidel. Že chce bezpečí, jo? Že jak se nechce hejbat. Že to necítí. Že takhle, jak to má, tak je to vyrovnaný v tom životě. Přitom, ale to není úplně pravda, jo? To je asi, z čeho jste nejvíc rozčílený, podrážděný a říkáte si, že už v této situaci nemůžete vydržet. Protože na jednu stranu říká, že chce stabilitu a nic měnit nebude, jenom ty věci změní, pakliže to je o té osobě, jo? Jestliže se jedná o tu osobu, tak zapomene prostě na rodinu, na zvyky, na stabilitu a posune se k novému začátku. Sama. Takže ta osoba chce něco stabilního udržet si v životě, ale když se jí naskytne příležitost, tak si jde sama za něčím, co jí vyhovuje. No a potom vy se ptáte, no a co já tam jako mám v tom tvým životě dělat? Jo, jaká je moje role, jak je to mezi námi. A já si myslím, že to vás rozčílilo, protože jako se vám nedostává vůbec žádný odpovědi, jo. Tam si nasedí někdo masku prostě někoho, kdo má nějaký společenský status, nemůže s ním nic dělat. Dobře. Ale pak koukáte a říkáte si, no jo, ale on se chová jako blázen někdy, nebo jako kdyby to byl úplně někdo jiný, jo? Nebo nebere žádný ohledy na nic a tohle udělá. Tohle si začne. Bez země prostě. Bez rozhodnutí kohokoliv si rozhodne sám o nějakým začátku novým, jo? A to bude ta poslední kapka, jo? Protože máte pocit, že jste naivní. Jo, že jste prostě naivní v tomhle vztahu, že hrajete tu roli někoho, kdo jako byl moudrej a nakonec zjistil, že prostě z vás chtěli, abyste se chovali moudře. Jo? Ale že vám utekla jako ta podstata toho, že ten člověk myslí spíš na sebe a že si nepřipadáte teďka v tom vztahu jako moc moudře, jo? Že proto tady je nějaký takový pocit výbuchu. Jo? Ten výbuch to může být cokoliv. To opravdu můžete vtrhnout šéfovi do kanceláři a říct mu pravdu, anebo prostě být doma a jako zavřít se v koupelně a plakat nad tím, komu jste dali tak dlouho, na koho jste tak dlouho mysleli, když se vlastně takhle chová, jo. Co vám radí vyšší karty? Čtyři hůlky, eso pentaklů, královna hůlek. To eso pentaklů je tady nějaký nový začátek pro vás, jo? Ten nový začátek by mohl být v tom, kdybyste se zaměřili na to, co umíte, jo? aby vám to přineslo do života nějaké potěšení, nějaké napojení na lidi, nějakou hezkou konverzaci, nějaký hezký chvíle, nějakou zábavu, společenskou zábavu, kde by mohlo prostě začít něco nového fungovat. Jo. Jestli tohle je energie, kterou cítíte v tom, co děláte, jo, na práci, tak tou cestou, že začnete hledat nové možnosti, tak máte šanci něco nového najít, nějakou novou nabídku, která by vám mohla kompenzovat tenhle pocit prostě frustrace z toho, že vás někdo nevidí, neslyší, nedovede ocenit, nebo že si vás někdo prostě zařadil do nějaké kategorie pracovníka a nevidí, že chcete víc, můžete mít víc, umíte víc. Jo. Tak. Další rada. Mějte víru, že se ty věci dají vyléčit. Věřte v léčení. Nalezněte si léčení těch emocí. Léčte svoje emoce. Léčte svoje emoce, jo. Ona je ta královna poháru, to je jediná královna, která má ten pohár zavřený. A tady je to napojené na to léčení, jo? Takže by bylo dobré, kdybyste ty svoje bolavé emoce vylili z toho srdíčka na papír. 1–2krát za den. A tím se vám uleví. Tím se vám uleví. Podíváme na raky. Takže radci, jak nám bude příští týden od toho 29. do 4. června. Takže radci, jak nám bude... Takže radci... tohle je krásný. A kdo pak je na vás napojený? A energie ve vztahu. Takže radci, tohle je zatím ta nejlepší energie, která tady byla. Vy rak, to jste vy, vůz. Takže úspěšný posun, cesta, změna. A ty změny budou pro vás, radci, emoce. Vy se prostě budete cítit dobře z toho, že cítíte, že se něco blíží novýho do vašeho života, co vás bude bavit, těšit, do čeho, co vidíte, že může růst. Ja? A to může být cokoliv, to může být nová práce, nebo je pocit prostě, že se něco začne novýho, jak se blížejí ty naše narozeniny. Ale jako opravdu je to krásná emoce, kdy si vybíráte, vy děláte vědomí rozhodnutí, že se budete cítit dobře. Jo? Jako kdybyste si říkali, co je pro mě štěstí? Jak prostě se cítím dobře? Kdy se cítím dobře? A říkáte si, no dobře, ale nejdřív začnete od sebe. Jo? 9 pohárů je emocionální naplnění, královna poháru. Jo? Tady je opravdu pocit štěstí. Vy jste šťastní sami v sobě a se sebou, jaký vy máte vztah k sobě, jo. Tady se vám něco povede. Tady prostě máte, ať je to cokoliv, ať je to jakkoliv prostě ve vašem životě, tak je to pro vás podstatný, radci. Tak vám to přinese štěstí, jo. I kdyby to bylo, že si řeknete, že věříte, že budete mít lásku. Protože ji cítíte v sobě. Je tady takový pocit, tohle jsem udělala dobře. Tohle se mi povedlo. Tohle je můj klid. Máte tady ty poháry na té loutce, které jsou plný, jo. Je tady nějaké naplnění, jo. Je tady nějaká dobrá zpráva. Je tady nějaké přijetí. Dostanete prostě něco. I kdyby to byla jakákoliv odměna, která vám přinese radost. To jsou krásné karty po dlouhé době. Takže se těšte. Ale opravdu, jo, mně to přijde, že se prostě budete těšit z toho, že jste. Víš, že jste něco udělali dobře. Že jste něco začali, že jste se od někoho posunuli, že se od něčeho prostě posunujete k té duze. Tady si můžete i odpustit něco. Jako odpouštíte si, že prostě nejste něco, že jste takový, jaký jste a že to je fajn. Tohle je krásná energie. V této energii máte opravdu možnost. Já nemám ráda takový to... jako ty výklady takový, že všude všechno dobře dopadne, jo, ale jako pro ty raky ten příští týden, jako do čeho co začnete, jo, to má prostě možnost vám přinést pocit radosti a uspokojení, jo. Je to hodně zaměřený na vás, jo. Tady máte energii páže poháru, která říká, že chce začít něco nového. Že se chce změnit. Že chce nový začátek. Tohle je zajímavé, jo, protože tady je smršť 2 poháry a eso poháru. Tady je někdo, říká, že je volný. Připravený prostě začít něco nového, že je na nové cestě. Že chce jiný vztah, nebo že ukončil ten vztah. Zvláštní je, že vy jste se rozhodli říct, že ho vidíte, ale že jste v pohodě sami takový, jaký jste. Já mám pocit, že tady můžete být v situaci, kdy jste dlouho si přáli, aby vám někdo přišel a viděl vás, řekl vám pravdu, ocenil vás, uznal vás. A když to konečně někdo udělá, tak vy na to budete reagovat tím, já vím a děkuju, že jsi to řekl a je mi dobře. A nic víc. A budete čekat. A nebudete zařizovat a nebudete plánovat a Nebudete se obětovat a nebudete si stavět vzdušný zámky. Budete spokojený v klidu sami tam, kde jste. A já říkám schválně sami, protože mně to tak přijde, jo. Že tady prostě někdo projeví zájem, vás to potěší, ale jako opravdu vás to potěší a říkáte si, už jsem někde jinde, jo. Nebudu nic prostě zařizovat. Dám si na čas. Dáte, jako necháte to tak jako volně běžet. Jo? Jako nechytnete se toho. Nerozhodí vás to, nezničí vám to celou prostě vaši denní rutinu. Jo? Nepoběžíte prostě za někým. Nebudete se obětovat. Co vám radí karty? Počkejte si, až to poznáte. Počkejte si, až si budete... Až se naučíte něco o té osobě. Jako velmi pomalu investujte do tohohle vztahu, jo? Protože tady bude nějaký vztah, ale jako byste měli být opatrný a stavět jako pomalu. To páže pentaklů je vždycky o nějakým učení, jo. Mně to spíš jde jako, jestli chcete začít nějaký vztah, vrátit se do nějakého vztahu, tak to, tak to vemte jako proces učení se o sobě něco nového. O tom, co vás dělá šťastným. Aha. Jako, abyste to nebrali, že jako někdo odešel od někoho, třeba pro ně někdo prostě... A teď vám zavolá po nějaký době, nebo vám zavolá, říká, hele, měla si pravdu, já jsem tohodle nechal. Tak jako, abyste si řekli, no ale jako kde je ten jako důkaz, že tohle je pravda, že si něčeho nechal, nebo že si se změnil, nebo že protože si tohle udělal, nebo tohle se stalo, tohle navrhuješ, to může fungovat mezi námi. To je ono, no. Tady potřebujete udělat nějaký moudrý rozhodnutí. To znamená, že byste potřebovali spojit instinkt s tou svou chytrostí, jo? Aby to bylo vyvážené a potom se teprve můžete posunout. Jo? Jako moudrý lidi mají čas, že jo? Jestli to někdo myslí vážně, tak počká měsíc. Nemusí to být přeci jako všechno hotové během příštího týdne. Jo? Jestli to někdo myslí vážně. Jestli je to o práci, jo? Jestli je to o nějakým projektu, tak taky by to chtělo budovat to, aby to bylo stabilní od začátku. Jo? Tak jo, tak se podíváme na lvy. Takže lvi, co čeká na vás příští týden od 29. do 4. června? Takže lvi. Tadyhle je nějaká roztrhaná energie, jo? Protože jako vy nemáte energii se posunout někam dál v životě. I když tam, kde jste, je to takový nějaký nenaplněný. Jo? Máte nějaký nenaplněný vztahy, emoce, a nemůžete se ale dostat z toho místa energetického. Jako byste si říkali, že potřebujete hodně energie na to, abyste udrželi si nějaký standard. Jo? Něco, co máte. Si bráníte. Což vám nedovoluje najít dost síly, se posunout, aby vám bylo emocionálně líp, vztahově líp, mezi kamarádama líp, nebo abyste se zbavili prostě nějaký bolesti, která souvisí s minulostí. Jo? A vy mi to tady furt ještě jako opakujete. Fajn, je tady prostě nějaký stres. Je tady nějaký stres, který mi přináší moje emoce, moje city, který bych chtěl někomu dát, nebo nemůžu někomu dát. A nebo je to souvisí s tím, že něco mi stojí v cestě, že to nemůžu vyjádřit. Tak tam zůstanu, jo? Protože vám to považujete jako za nejrozumnější řešení, jo? Chtěli byste se k někomu posunout, lvi, ale rozum vás prostě táhne nazpět. Kdybyste si říkali, já potřebuju jít dál, chci jít k někomu, chci někomu něco cítit s někým, ale něco vám tady, někdo něco vás blokuje. Nemusí to být hlava, jo? Může to být i nějaký nevyřešený vztah, v kterým jste byli nebo v kterým jste. Nevyřešený, nedořešený, sedíme to tady. Nemůžete se dostat energeticky dál, budete unavený. Můžete mít nějaký konflikt prostě s někým, co se týká toho, co děláte nebo co byste chtěli dělat, jo? Vám to někdo prostě řekne a ne. A ne, není na to čas, není na to vhodná doba, nejsou na to, já nevím, prostředky. Můžete tady být vyčerpaný. Tady je hodně velký vyčerpání. My jste měli se posunout, jo? Máte na sebe napojenýho někoho, kdo říká, tady je nějaký zpříznění, 6 pohárů, jo? Tady je nějaký zpříznění, s kterým nevím, co mám dělat. Protože ta osoba si sama neříká pravdu o tom zpříznění, jo? Jak to vlastně k vám má. To je takový jako... To by byla krásná energie mezi tou velekněžkou a tím veleknězem, ale já mezi tím mám kartu světa, jo. Jako kdyby někdo říkal, že ví, že ten vztah s vámi nemůže mít. Že tady něco mezi vámi končilo, jo, nebo to není možný. Je tam vzdálenost, je tam postavení... pracovní nebo společenský, nebo oba prostě máte jiný závazky, někde jinde. Takže tohle není možný. Ale pořád ta osoba se nemůže dostat z odpoutat. Přitom to jde se odpoutat, jo? Stačilo by říct prostě. Ona to neudělá. A ona to neudělá, jo. No ale ten vztah, jako to jsou krásná energie, jo, mezi vámi. Vy říkáte, že prostě vidíte nějakou perspektivu, ta osoba říká ano, já jsem k tomu připravená, ale co jsou ty tři poháry, jsou jako, že jste připravený jako spolu komunikovat, jo? Že jste připravený prostě, aby mezi vámi byla nějaká hezká pozitivní energie nebo nějaká hezká emocionální výměna energie. Ale je tam tři, je tam někdo třetí, jo? Je tam něco třetího, jo? Ani jeden jako nepřiznáte si v tom vztahu, co ten druhý vlastně pro vás znamená, nebo no. Vy vůbec ne. Vy ještě méně než tato osoba, která je na vás napojená, jo. Vy jste hodně prostě v té hlavě. Vy jste hodně uzavřený, vy hodně logicky se snažíte uvažovat. A ta logika vám říká, jako, že co můžete udělat je, jako se chovat přátelsky. Jo? Komunikovat hezky, chovat se přátelsky. Protože to teďka není, jako z nějakého důvodu nemáte jinou možnost, než to řešit takhle. Tak co vám radí vyšší síla? Konec. Tady je, že máte pravdu, jo? Že máte pravdu, ale že to potřebujete prostě překonat a dát se dál, posunout se dál, začít něco nového. S takovou tou energií, jakoby, jako potřebujete přestat něco dělat, lvy, abyste měli energii cítit nějakou zábavu, chuť, nějaký entuziasmus, na pohyb. Skočit do něčeho nového. Na restartování toho života. Takový to řečení, si, že nevíte, co můžete potkat, koho můžete potkat, že nemůžete vědět, jak se můžete cítit. Jo? Jako jít někam, zkusit něco nového, neodmítat to ještě dřív, než může něco přestat, začít. Doslova jako odmítněte to analyzování té minulosti a vrhněte se do budoucnosti, jo? Nebo zůstaňte žít jenom tou přítomností. Jo? Snažte se co nejvíc prostě žít v momentu. Jo, tady je taková filozofie i terapie, která říká, není minulost. Není minulost, každý den se probudíte, jako kdybyste nic prostě neměli, nevěděli, jako kdybyste neměli žádné zkušenosti. Jo, otevření každých dveří a hledejte překvapení. Jo. Dívejte se jinak, snažte se najít vždycky něco nového. Ne pozitivního, nového. Ať vás to prostě nakopne. Jo? Mohu jít od té minulosti. Léčení. Léčení, léčení. Léčení tím, že se otáčíte k té minulosti. Léčením tím, že si začnete hrát. Ať je to cokoliv pro vás. A dávejte si dárky. Potěšte někoho dárkem. Dejte někomu, i kdyby to měl prostě být úsměv, pomoc, cokoliv. co vám pomůže. Tohle je něco i s časem, jo. Dejte si čas pro sebe, pro to svoje léčení. Jo, on se dívá za světlem, jo. Jděte ven. Jděte ven. Nebo začněte den jinak, jo. Před tou 9. hodinou, kdybyste potřebovali vidět to světlo denní. Jděte ven hnedka ráno. Tady je to o tom světlu. Ve světle je síla, ve slunci je síla, jo. Tady je nedostatek energie ve vás. Tak jo, tak se podíváme na panenky. Takže panenky. Panenky. Takže panenky, co čeká vás příští týden? Takže panenky, slunce. A kdo pak je napojený na vás? A na váš vztah? A na váš vztah, panenky. Panenky, tady něco končí pro vás. Tady končí nějaký sen. Jo, tady máte nějaké obavy. Kdybyste si je vytvářeli v hlavě, jo? A vy čekáte, co dál, jo? Myslím, tady je nějaký... Mám pocit, že prostě něco nepůjde tak, jak byste chtěli. A vy jako si říkáte, jaký mám jiný možnosti, jo? Jaký mám nějaké jiné možnosti, vy je tady vidíte. Je to hodně zaměřený na to, ty možnosti, na nějaký pocit dostatku ve vašem životě, jo? Kdybyste si říkali, dobře, no tak tahle cesta nevyšla, jo? Nebo tohle mi nevyšlo. Tohle nebylo takový sluníčko, jak jste si představovali, nebo tady někdo to nemyslel tak doopravdy, tak vážně. Já. Vy říkáte, no dobře, ale tady je jedna možnost, tamhle je druhá možnost. Já to nějakým způsobem to uděláte, abyste se cítili, že jsou tady jiný štěstíčka v tom vašem životě, jo. Tady se zaměřujete opravdu na to, co vám přináší takovej ten pocit stability, zadosti učinění a dostatku. Jo. Prostě tady někdo zazářil v tom vašem životě, nebo něco tady zazářilo, a já to vidím, že v tom příštím týdne to ukončuje tu záři. Jo? A vy to tak jako vemete a budete si hledat to jiný sluníčko. Skrz něco, prostě, co máte, co umíte, co vám přináší pocit nějaký vzájemnosti. Jo? Protože tady královna pentaklů, páže, tady to jde dolů, jo. Tady někdo říká, no víš, já jako musím se začít starat o sebe a jediným způsobem, jakým to vidím, udělat to nejlepší je, že začnu hledat nějakou jinou cestu. Tady někdo prostě říká, já potřebuju zkusit tohle, jo, nebo jdu tamhle, nebo potřebuju nějakou přestávku, protože tamhle je něco pro mě, jo. Vy jste z toho nějaký zklamaný, jo, protože ta osoba tak jako úplně neříká pravdu, protože ta osoba tady je tady v nějakém konfliktu, nějakým emocionálním konfliktu. Vy můžete být taky naštvaný, že vám neřekne tu pravdu, jo. Že prostě neřekne, hele, jako já mám strach ze vztahu, jo. Ta osoba je jako kdyby chtěla, ale jako kdyby chtěla s vámi bojovat, jo. A vás nevidím prostě, že na tohle skočíte, jo. Vás nevidím, že budete bojovat, jo. Já vás nevidím, že budete někoho přesvědčovat, aby, když vám řekne, že tohle je jeho poslání, aby prostě jako se vzdal takzvaného svého poslání, jo. A je tady taková divná energie. Je tady konfliktní energie na základě tady z té osoby, protože je tady nějaký smutek, jo. A strach z té budoucnosti, jo. Tady se mi to nezdá. Na ten vztah, jo, tady říkáte, vy jste z toho otrávený, jo. Vy jste z toho otrávený. A vy se tak nějak jako rychlejc od tohohle vztahu, jako na ten příští týden otočíte, jo. Ale jenom o ten příští týden, jo. Protože nechcete nějaký boj s touhle osobou, tohle mi sem jde, jo. Pořád je tady nějaká naděje, pořád je tady nějaká naděje na nějakou výměnu prostě energie, na nějakou jako komunikaci. Tohle může být někdo z prostě něco z minulosti, někdo, koho můžete znát, nebo někdo, kdo vám připomínal nějakou minulost, jo, někoho z minulosti. A mám taky takové tušení, že tahle osoba si může prostě léčit svou minulost skrz tenhle vztah s vámi, jo? Nebo napojení na vás. Vy to nějakým způsobem cítíte a jste z toho zklamaný a říkáte si, dobře, já mám jiné možnosti, jo? Já nebudu bojovat prostě o tuhle osobu nebo s touhle osobou. Vám radí vyšší síla. Dva poháry. Tady je ten konflikt, jo. Tady je ta tíha v tom vztahu. Tamhle je konflikt, tadyhle je konflikt, jo. Jako čím víc se necháte frustrovat, čím víc prostě jako budete chtít rozanalyzovávat tenhle konflikt, jestli takovýhle slovo existuje, tím víc to bude pro vás těžký, jo. Soustřeďte se na svoji budoucnost, jo. Jako porovnávání se s někým nebo s něčím není cesta dopředu. Nikdy to není cesta dopředu. Jako vy nevíte, co opravdu prožívá ta osoba, jo. Jestli je tady v tom nějaká třetí osoba, vy nevíte. Nikdy nebudete vědět tu celou pravdu. Nevíte, jaká to je osoba, nevíte, jak se ta osoba cítí, jo. To neznamená, že když má někdo rozesmátou fotku na Facebooku, že se necítí mizerně, jo. Nejděte touhle cestou, přinese vám to jenom prostě tíhu. Buďte aktivní. Buďte aktivní, jo. Máte tady ty možnosti, máte tady nějakou tu perspektivu, máte tady to kolo. Čeká vás odměna, jo. Tohle je krásná barva. Mně rostou takovýhle šeříky, rostou takhle. Jděte dál, panenky. Tak jo, moje milí. Děkuji za pozornost, ještě jednou děkuji všem za všechny za všechnu energii, kterou mi posíláte, kterou mi dáváte, a za všechno přání k svátku, a ať je vám dobře. Ať je vám dobře. Až se těšíte z voňavých jahod. Tak jo, tak jestli chcete výklad, jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte dole pod video, tam je všechno spojené na mě, jsou tam taky časy k jednotlivým výkladům. Tady máte další spojení na mě. Podrobnosti o tom, jaký výklady dělám, jsou nejen pod tímto výkladem, ale i na webu jahodovytarot.cz, a tam najdete všechno. Buď vám můžu udělat výklad skrz web, skrz Messenger, nebo Skype, nebo WhatsApp, kdy mi prostě napište, jak dlouhý ten výklad chcete a vaše časové možnosti. Nemusíte mi posílat otázky, fotky by mi pomohly. Můžete to udělat přes web, tam je objednávka, nebo tamhle máte e-mail, nebo mi pošlete e-mail. Jestli chcete videonahrávku, kde vy mi pošlete otázky a já vám pošlu videonahrávku ve stejné kvalitě, jako mě vidíte a slyšíte, ale pošlu to na váš e-mail, takže to uslyšíte a uvidíte jenom vy. A k tomu bych potřebovala otázky a vaše znamení nebo datum narození vás a osob, na které se ptáte, a taky by mi pomohly fotky. Ty výklady běžně dělám do 9–10 dnů od platby, jestli chcete výklad do 5 dnů, tam je příplatek. Platit převod můžete uskutečnit přes Paypal nebo Českou spořitelnu nebo Halifax. Jestli si vyberete bankovní převod, tak mi prosím vás do zprávy pro příjemce napište váš e-mail, jo, nebo číslo objednávky, nebo jestli mi pošlete e-mail, já vám pošlu variabilní symbol, ale něco mi tam napište, abych si mohla spojit vaši platbu s vaší objednávkou. Všichni si ušetříme hodně času, mně se dostane objednávka nebo váš e-mail, já vám odepíšu, po zaslání platby já vám potvrdím termín. Jo. Tak jo, tak si mějte krásně, ať je vám dobře a uvidíme se příští týden. Tak jo, mějte se, nashledanou.